Čus lidi, dám vás u dalšího videa. Dneska to bude video ze hry PUBG. Taková je malá teďkon, protože jsem si byl víc jistý. Kolik mám teďí? Chci tušku, papír, dobrej být, sluchátka mám na uši. 19. Nedával pozor, já jsem pořád zapnul video. Takže jo lidi, už jsem tady sehnal něco, nějaký jako oblečení, no, ten. To jsem sehnal tady zatím v tady těch barákách. Jenom už po mně šlo. Tady jsem byl.